Takže čau lidi a vítejte u mého uvítacího videa. A vlastně v tomhle uvítacím videu vám povím, co vlastně budu natáčet tady na tenhle kanál. Tady na tenhle kanál budu natáčet teda různé věci nebo skeče a tak ze hry Star Stable Online. Možná někdo tu hru hraje, takže mohl byste se než tak určitě domluvit a třeba se někdy spolu zahrát nebo natočit nějaký video a tak. Každopádně určitě tady na tomhle kanále uvidíte různé příběhy, vlastně tady z té hry, nebo nějaký třeba skeče, možná i pranky, určitě tady budou nějaký bugy, možná třeba i vám tady řeknu kódy, co budou, nevím. A určitě tady bude, jak se kupují třeba nový koně, protože zatím máme jenom 5 koní. A prostě určitě se budu nějaký kupovat, teď konci zrovna na jednoho šetřím. No a možná tady časem budou taky tagy a ásky. A pokud byste teda chtěli nějaký, prostě, jak to říct, jakoby fakty, nebo představení mých koní, tak tady zkuste dát 10 lajků. A já to teda natočím. Z tohoto videa by to bylo teda zatím všechno. Mějte se hezky a čágo.